Děti z mateřské školy v Petrovicích a Marklovicích si dali dostaveníčko v kulturním centru na karnevalu. Zaplněný sál byl jasným důkazem, že se jedná o oblíbenou akci, na kterou se děti každý rok velmi těší. Úvod obstarali samotné děti, které k radosti svých rodičů si nachystali speciální vystoupení. Paní učitelky s každou svou třídou nacvičili nějaký pěkný taneček, viděli jsme tady tanec šmoulíků, potom tanec trpaslíků, byli tady kovbojové, poté přišli mimozemšťani, no a nakonec naši velkáči. Do pásma plného vystoupení se zapojily i petrovické panenky, což je místní klub Mažoretek, který sklízí vždy velké ovace. V programu se pak hodně soutěžilo. Nechybělo také kolo štěstí s lákavými odměnami, ale samozřejmě i tombola plná cen. Zábavu dětem obstaral také klan Hopsalín. Vzhledem k pestrému programu bylo nutné doplnit i energii občerstvením. Rodiče a prarodiče byli tak moc hodní, že napekli různé zákusky, buchty, vyrobili chlebíčky a jednohubky a to všechno si vlastně můžou rodiče zakoupit a tím podpořit školu. Ray Masek s vyhodnocením těch nejoriginálnějších pak potěšil všechny přítomné děti, protože vybrat tu nejlepší nebylo opravdu jednoduché. A tak byli oceněni všichni, kdo se snažili a dali si práci s nachystáním převleku. Všichni jsou tak stateční, že se převleknou za něco, přijdou na ten karneval, vystupují, tak si myslím, že odměnu za masku si zaslouží všichni. Každý, kdo dopomohl vykouzlit v tento den dětem úsměv, si zaslouží velké poděkování. Chtěla moc poděkovat všem paním učitelkám, všem maminkám, tatínkům, ale i babičkám a dědečkům, že nám pomohli ten karneval uspořádat, protože nebylo by v silách jenom paní učitelek, aby toto všechno připravili a nachystali. Takže obrovský dík všem, kteří se na karnevalu podíleli a podílí se i na jeho bezvadné atmosféře. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.